Ríšo, těšení, že se zase potkáváme o takové nějaké té slávy, když musíme ti poblahopřát svým úspěchům pěkné mistrovství Evropy, už máš za sebou několikrát, zejména několikrát jako v té kategorii mládežnické. Tentokrát se zařadil mezi ty chlapy a znovu nějaký ten úspěch dosáhl. Jsem rád, že tě znám, že vím ty věci, co to odnáší a kolik to stojí práce a držení. A samozřejmě je potřeba poděkovat i rodičům, jako to taky znám, jako, takže to je souře vlastně rodinného týmu a to, co ti poskytla takový kanonický část, jak vyčíkat začátek a myslím si, že taky z toho se dáví. Takže gratulace a se daří do budoucna a jestli jsi moc polávaný, tak tady máš takový nějaký šek, dárkový poukaz na masáži. Takže se vymasírovat a se daří. Tak to je ještě jedenkrát, když býval s námi, vidíme to prolovovat, aby to bylo to olympijské, že? Ale to dokážeme no, určitě. Výhodně, když nám to bylo. Prosadit tam, jo. Já bych si ještě počul, to pálo. Oj, tam asi se odkutali. Jestli se pálová, ale to... Pojď, pojď se tak. Výborně, se masko píšu, že? Výborně. Tak jsi byl tak dobrý starosto? Ne, já jsem stál za prd. Vánoční třída a potom jsem přešel na pivo, víš? Tak děkuju.